Takže ahoj, já vás vítám na Manhattanu. Manhattan si pro vás připravuje další soutěž, ale než budete hlasovat správnou odpověď, tak nejdříve musíme vylosovat jednu ze tří her, kterou vyberete právě vy. Takže vám postupně ukážu všechny hry, o které se bude hrát postupem času, ale teďka musíte vylosovat jednu ze tří her, takže vám je postupně teda ukážu. Teď si dám takhle mikrofon. A máme tady teda prvního kandidáta, potáčím CDčko. A vidíte, první hra je Total Immersion Racing, parádní závodní hra, ve které funguje ještě split screen na dvě obrazovky pro dva hráče, což je určitě zajímavé, protože toto už u her nevídáme. Takže určitě parádní závodní titul. Dále tady máme druhého kandidáta. Opět silueta CDčka, otáčím. A jak už můžete vidět, máme tady hru Sousedé z pekla, což je dobrá logická hra, kde musíte naštvat souseda. Je to pseudo 3D grafika, takže určitě parádní. A jako poslední titul, o který budete vylosovat, o který by se mohlo hrát, otáčím opět siluetu CDčka. A máme tady určitě nejzajímavější titul, a to je Moon Tycoon, sice starší hra, ale je to dobrá strategie, kde si prostě osídlujete měsíc a děláte si základnu. Určitě také zajímavá hra. A já teda nyní spouštím hlasování o vylosování jednu ze tří her. Máte pod videem teďka anketu, kde můžete tedy hlasovat pro jakou hru, aby se hrálo. A za týden, za dva vám dáme soutěžní otázku a bude se opět hrát o jednu hru teda. Já se tedy zatím s váma loučím a uvidíme se teda u vyhlášení soutěže, které proběhne nejspíš za měsíc, protože tohleto hlasování a potom ještě budete hádat tu otázku, to potrvá tak měsíc a uvidíme se teda u vyhlášení, takže zatím ahoj.